No, tak mi to ukáž. A kdo to je? Kdo to je? Kotěček. Ano, a kam patří? Tam v autíčku. Tam je v autíčku, ano. Tak. Ano, kdo to je? Ježek. A na čím jede ten ježeček? Kole. Ano. Čip. A kdo to je? Myšička. Kole. Myšička na kole. Kam patří myšička na kole? Je. He. A vašku. Paráda. Kdo to je? Ošípok. Opepleši. Je to krteček? To kotěček. Tak další. Dalším. Kdo to je? Kotěček. A co má krteček? Čepici. Ano. Ho. Pěkně to tam dej. A teď. Tak, poslední. Kdo to je? Kdo to je? Jajíček, pošoní. Tak, hurá. A teď mi řekni, kdo jsme rodina. Velika kačka. A kdo ještě? Kajka. A Stelinka. A řekni mi, kde bydlíš. Hališové. A jak se jmenuješ? Kajkovika. Terika Chromika. A kolik máš roku? 1. Ano. A vyplázni na maminku jazyk. Tak. A ukáž, jak jsi veliká. Tak. A jak se jmenuje maminka? Ani. Ano. A jak se jmenuje taťka? A zaspívej, Stelinko, do 5. Musíme a maminky to pěti. Šikula.